Kristýnku! Fyziologických novorozenců je to 300 stran, můžete se přijít kdykoliv podívat na miminku. Můžu? Přijďte si teďko na maminku a potom přijďte, jo? Tam jim čas vážíme a změříme. Ty jsi tady krásná. No ty jsi krásná, Kristýnko. A taky klidně vemte foťák, jo? Vy jste fotil. Dobře. Ale to je úžasná. Tak má ty A co maminka? Maminka by měla být taky v pořádku. V pořádku všechno. Oni přivezou teďko na rez dolů. Jo, počkejte si na ně a potom přijďte. To je Natálka číslo 2, jako. Ježíši Kriste, to je krásná. To je úplně stejná. Tak se to povedlo. Obě dvě děti jsou 7, jo? Nepláč, my jsme tady u tebe. Jo, jste moc hodná, děkujeme. Není zač. Tak tady počkejte na Mačo a potom přijďte. Dobře, díky.